ode dneška přesně za měsíc se otevřou volební místnosti a my máme tedy před sebou poslední měsíc, kdy s naším autobusem znovu objedeme celou zemi a pokusíme se vás přesvědčit, abyste Pirátům dali šanci změnit budoucnost. My v Moravskoslezském kraji se teď nacházíme na kraji změny. Postaráme se o to, aby těch 150 miliard, které mají přitéct do Moravskoslezského kraje, bylo utraceno smysluplně a hospodárně.